Tak ještě dobrý den a já myslím, že už můžeme začít. Mé jméno je Pavel Kotis, jsem vedoucí oddělení územního plánování na Pardubickém kraji. Současně pod toto oddělení spadá i úsek digitální technické mapy. Vítám vás na dnešním webináři k tématu pořízení dat pro projekt digitální technické mapy Pardubického kraje. Námi označováno digitální technické pořízení dat takzvaně DTM1, tak jenom kdybyste se setkali s DTM2, tak byste věděli, proč to tak označuje. Jenom si ještě na začátek dovolím upozornit, že tento webinář nahráván a je tak z důvodu, že my to potom umístíme na naše webové stránky Pardubického kraje pod odkaz digitální technické mapy. To znamená, když by náhodou jste něco nezaznamenali nebo si to chtěli pustit znovu, tak budete mít tu možnost. Prezentace vám potom pošleme do vašich e-mailových adres. Jestli jenom zaznamenáváte takový negativní zvuky, je to bohužel z toho, že to vaše něco označuje, tak nám to tady pípá na hlas. A webovou kameru nemáme zaplou z důvodu, aby nám nepadalo spojení, takže byli bychom rádi, abyste nás mohli. Teď jenom koukám, Obec Chotěnov píše žádný zvuk, jenom jestli prosím nějaká zpětná vazba, že nás někdo slyší. Pavle, slyšíme, ale občas ten zvuk vypadává, že přelívaně slyšíme. Chviličkama to vypadlo, jestli máte špatný signál. Teď je to v pohodě, teď je to v pořádku. Jo, tak dobře. Bohužel technika občas samozřejmě, ale děkuji za zpětné. Takže jenom k tomuto webináři bude rozdělen do dvou částí. První část představí Pardubický kraj, respektive kolegyně Dráska, a potom kolega Šimáček a kolega Odehnám. Následně předáme slovo našemu zhotoviteli této zakázky, kterým je Sdružení SG pro rozvoj digitální technické mapy Pardubického kraje, a jenže zastoupeno správcem společnosti GMTech, kterým tímto taky vítám. Následně, jak dostanou slovo, tak budou mít možnost se představit, protože nevím, kdo všechno tam za vás sedí, takže vítám vás. Vítám se mě taky tady všechny zástupce zúčastněných měst a obcí. Děkujeme, že jste si na nás udělali čas. Určitě budeme rádi, když si nás vyslechnete a potom klidně budete mít dotazy, protože kvůli tomu tady ten webinář děláme a abychom případně vydiskutovali všechno, co uslyšíte. Dávám slovo panu Madroňovi, protože vidím, že se hlásí. Dobrý den, Stanislav Madron za Sdružení pro zpracování zakázky. Já jsem jenom chtěl na začátek upozornit, kdyby si všichni vypli mikrofony, aby měl mikrofon zaplý pouze ten přednášející, a pokud kdokoliv z vás bude cokoliv říct, využívejte tady tu ručičku, kterou se přihlásíte o slovo. Není možné, aby jsme se překřikovali všichni, takže poprosil bych všechny vypnout mikrofony a když něco se chcete zeptat nebo říct, tak se hlásit ručičkou. Děkuju. Ja, děkuji za tuto informaci. Jak si dělá ten záznam, tak potom by to bylo nepříjemné, kdyby tam bylo slyšet stále nějaký šum nebo něco, takže určitě je to pozitivní. A ještě potom, než předám slovo kolegyní, která když tak to uvede za Pardubický kraj, tak zbytečně dlouho nezdržuji, tak bych Tak, to jsem možná způsobil já, že jsem stlumil účastníka. Tak, účastník byl také ztlumil, ale aspoň víme, že to funguje, tak já to řeknu znovu. Jenom ještě než předám slovo kolegyni Dráské, tak jenom bych jsem začal pozitivní informací, a to je ta, že vlastně se všemi zúčastněnými zapojenými do tohoto projektu jsme uzavřeli smlouvu o spolupráci, kde mimo jiné přílohou byl výpočetní finanční mechanismus, kde jste se vlastně mohli dozvědět předběžně na základě vámi předaných údajů, kolik bude potom spoluúčast vás vůči Pardubickému kraji. Ta procentuální účast tam vždycky byla a následně po interním jednání bylo dohodnuto zatím předběžně, že by se jednalo o nulovou finanční spoluúčast uznatelných nákladů. Tím
že samozřejmě neuznatelným nákladem vždy bylo DPH a tak to i zůstane. Nicméně tato informace by ještě měla jít do rady v druhé polovině září. A jakmile to bude schváleno, tak bychom vám případně dali vědět, ale předběžně můžete... Prodává, nebo bude někde obec prodávat nějaký pozemky? A děkuji obci Štúdlo, už je vypnutá. Tak teď jsem nicméně opravdu dali bychom vám potom vědět. Do rady teda Pardubického kraje v druhé polovině září by šlo to, že by ta spoluúčast byla nulová. To si myslím, že je celkem zásadní informace. Možná ještě potom rozvede i Lukáš Vodehnal, abyste případně věděli, co to bude pro vás více znamenat. Já vám děkuji ještě jednou, že jste si na nás udělali čas. Děkuji i zástupcům sdružení, že se rozhodli spolu organizovat tento webinář a teďka předávám slovo teda kolegyni Dráské. Dobrý den, já také děkuji, že jste se k nám připojili a začala bych s naší částí prezentace, jenom krátce k harmonogramu, nebo respektive k obsahu. Nejdříve bychom se věnovali v rychlosti, jak probíhala žádost o dotaci. Dále bych se chtěla věnovat harmonogramu činností, které nás v nejbližší době čekají. A poté předám slovo kolegu panu Šimáčkovi, který se bude věnovat už zmíněnému financování a výpočetnímu mechanismu. A poté bych se ráda věnovala o roli editora a výběru softwarového nástroje. Prezentace bude zakončena závěrečným slovem kolegy pana Vodehnala. Projekt Rozvoj digitální technické mapy Pardubického kraje, zkráceně DTM2, se váže na 5. výzvu digitální vysokokapacitní národního plánu obnovy. Dále jenom jako 5. výzva, kterou vyhlásilo Ministerstvo průmyslu a obchodu 21. dubna loňského roku. Tato výzva má v České republice za cíl digitalizovat celkem 161 000 základní prostorové situace a 55 000 kilometrů dopravní a technické infrastruktury, přičemž celková alokace v této výzvě je 1,4 miliardy. V této výzvě je oprávněným žadatelem kraj, ale tato dotace je určena na pomoc obcím při mapování dopravní a technické infrastruktury. Je tedy realizována jako jeden projekt a nikoliv jako poskytování financí obcím. A s tím je také spojené, že administrace celého projektu, včetně vypisování veřejných zakázek s tímto souvisejících, jde zcela za krajem a pro obce to tak znamená, že jim odpadá velká část s tím spojené administrativní zátěže. Pardubický kraj, aby navázal spolupráci se svými obcemi, tak vyhlásil v loňském roce celkem 3kolovou výzvu, kde obce k zapojení se do tohoto projektu, přičemž na základě přijatých do této výzvy byla pak následně s obcemi uzavřena smlouva o spolupráci. K dotační výzvě můžu říct pozitivní zprávu, a to, že 28. byl vydán právní akt, respektive rozhodnutí o poskytnutí dotace, a dotace tak byla Pardubickému kraji v této výzvě přidělena. Tak, nyní bych se ráda dostala k harmonogramu projektu DTM2, respektive k tomu, co nás v nejbližší čeká. Jak již bylo řečeno, tak se podařilo vysoutěžit a uzavřít smlouvu se sdružením SG pro rozvoj digitálně technické mapy Pardubického kraje a v nejbližší době, zhruba do konce roku, bude probíhat analýza dat, které jsme sebrali od vás, od zapojených obcí.
Obce, které uvedly, že mají digitální data, tak byly v předchozích dnech vyzvány Českého kraje e-mailem, aby tato data poskytnula. Tato data budou dále analyzována zhotovitelem. Obce, které nemají digitální data, tak součástí žádosti, jestli si vzpomínáte, tak byly takzvané situační dat dopravní a technické infrastruktury obcí, které doposud nebyly digitalizovány. Tyto údaje jsme taktéž předali zhotoviteli k předběžné analýze. V rámci této analýzy budou probíhat ovšem také osobní jednání, a to mezi zástupci obcí a zástupci zhotovitelského týmu. Poté, co bude tato analýza dokončena, poté, co bude vlastně dokončena za stavu dat, které jste poskytli, se přistoupí k samotné konsolidaci či novému mapování vaší dopravní a technické infrastruktury. Předpoklad dokončení je v říjen 2025. U zpracovaných dat bude probíhat ještě kontrola ze strany technického dozoru a ze strany nezávislé geodetické firmy, která bude provádět kontrolní měření vybraného vzorku dat. Poté budou data na základě předávacího protokolu předána obci do užívání. Obec tato předaná data nahraje do informačního systému digitální mapy veřejné správy neboli ISDMVS, odkud pak propadá do informačního systému digitální technické mapy kraje. Konečné vyúčtování mezi Pardubickým krajem a obcemi by pak mělo probíhat v první polovině roku 2026. Tak a já jsem již zmínila, že v tuto chvíli probíhá analýza podkladů, které jste nám předali, ať už v rámci situačních nákresů, anebo na výzvu k předání digitálních dat. Tyto podklady vlastně nyní zhotovitel analyzuje a následně budete kontaktováni ze strany zhotovitele a požádat osobní schůzku. Za Pardubický kraj bych vás zde chtěla poprosit o součinnost se zhotovitelem, která je nezbytná pro úspěšnou realizaci celého projektu DTM2. A to i z důvodu tísně, protože realizace tohoto projektu je poměrně, nebo ta doba na realizaci tohoto projektu je poměrně krátká, kdy termín konce je 31.12. příštího roku 2025. Tak, kromě analýzy podkladů, tak na Pardubickém kraji také průběžně analyzujeme stav obcí, které jsou registrované do informačního systému digitální mapy veřejné správy. A k 26.8. bohužel stále zbývá 21 neregistrovaných obcí, které jsou zapojeny do spolupráce na projektu DTM. A já bych chtěla touto cestou poprosit tyto obce, aby se co nejdříve zaregistrovaly. A je to z toho důvodu, že registrace vaší obce jako vlastníka dopravní a technické infrastruktury v ISDMVS je nezbytná. A je také nezbytné určit takzvané rozsahy editace dopravní a technické infrastruktury. Je to nezbytné z toho důvodu, že bez těchto kroků vy za vaši obec nebudete moci data, která od nás dostanete na základě předávacího protokolu, nebudete moci nahrát do informačního systému. A proto zde zdůrazňuji, že je nezbytné, aby vaše obec byla registrovaná, měla určené rozsahy editace dopravní a technické infrastruktury. K tomuto tématu byl webinář 26.6. Pokud by s tím kdokoliv měl nějaké technické potíže nebo se chtěl na cokoliv zeptat, určitě využijte kontaktu na konci této prezentace a v případě potíží se na nás můžete obrátit. Tak, to je za mě vše a já předám teď slovo kolegovi, panu Šimáčkovi. Dobrý den,
Já navážu na to, co už na začátku zmínil pan Kotis, že v tom výpočetním mechanismu bude docházet k určitým změnám, pozitivním změnám. S tím se nese to, že bude nutná aktualizace příloh smlouvy mezi obcí. Tou nejzásadnější změnou je, jak právě bylo zmíněno, zrušení spoluúčasti ze strany obce. To znamená, že obec pak bude standardně u těch předem zařazených kilometrů platit pouze DPH. V tom původním mechanismu, to je další změna, zároveň figuroval doplatek ze strany obce v případech, kdy průměrná cena kilometr na tu obec přesáhla 19 400. To bude také zrušeno, takže to financování ze strany kraje bude na tu kompletní částku. Dále to bude probíhat tak, nebo ten mechanismus funguje tak, že podle těch vámi nahlášených údajů ve formulářích a zároveň těch vysoutěžených cen bude pro každou obec nějaký finanční budget, finanční objem, v rámci kterého má v projektu DTM2 ta obec rezervovány prostředky. V rámci tohoto finančního balíčku nebo toho budgetu se pak obec může částečně pohybovat a přesouvat ty finance mezi zařazenými sítěmi. Což znamená, že pokud u některých zařazených sítí jednotlivá obec nedosáhne původně uváděné kilometry, může finanční alokaci částečně přeřadit do jiné zařazené sítě, kde naopak bude potřebovat zmapovat o něco více těch kilometrů. Tady jenom dodám, že u tohohle přeřazování musí dojít k odsouhlasení všech tří stran, to znamená obce, kraje a zhotovitele, v rámci nějakého protokolu, aby jsme o tom měli přehled. Pokud obec bude chtít zařadit další kilometry vlastněných typů sítí nad rámec těch nahlášení, může tak učinit, ale bude se částkou bez spoluúčasti kraje. A takto zapojené kilometry se budou zpracovávat současně v rámci tohoto projektu. To znamená, budou k ním ty podpůrné služby a bude postupováno dle stejného harmonogramu. Stejně jako u předchozího bodu, u těch nahlášených kilometrů navíc musí dojít k odsouhlasení všech tří stran. Ke konci projektu při celkovém vyhodnocení potom může dojít k tomu, že zbydou nějaké finance, to znamená, může dojít k uvolnění nějakých dodatečných financí, kterými se částečně tyhle kilometry zařazené navíc. Nicméně tu míru téhle spoluúčasti nejsme schopni nějakým způsobem garantovat a říct předem, než v dalších pozdějších fázích projektu. Tady bych ještě rád zmínil, že celkově bude u některých obcí docházet k tomu, že to, co původně bylo uváděno a bylo tím myšleno jako data ke konsolidaci, nakonec nebude splňovat potřebnou kvalitu a bude muset být nově vyšší cenu. U dopravní infrastruktury se s tím v našich finančních mechanismech počítá, to znamená tam k tomu nárůstu, tam je s tím v tom budgetu počítáno, nicméně u technické infrastruktury právě může dojít k tomu, že tam bude zvýšena ta cena na jednotlivé kilometry. To je asi z mého pohledu jinak tom konsolidace a mapování. Předpokládám, že má, nebo vím, že má ještě zhotovitel připravený nějaké další informace, kde to je, takže tam ještě bude v dalších fázích dnešního webináře řečeno více. To je z mé strany všechno. Když tak byly nějaké dotazy, tak buď klidně teď, nebo na konci webináře, nebo dodatečně e-mailem na někoho z vašeho týmu. A já předávám slovo dál. Děkuju a já se trošku zase vrátím k roli editora a výběru softwarového nástroje. Jak jsem v předchozím
bodech zmínila, tak budete kontaktováni ze strany zhotovitele a bude probíhat osobní schůzka, kde kromě debaty nad vlastně aktuálním stavem vašich dat dopravní a technické infrastruktury budete také dotázáni, zda máte to nějakým způsobem rozmyšleno, určeno nebo případně i zasmluvněno, kdo bude ve vaší obci vykonávat roli editora nebo případně jaký software budete využívat. Role editora je velice důležitá, a to z toho důvodu, že ze zákona jste jako obec editorem dat své dopravní a technické infrastruktury vy, pokud neuzavřete písemnou dohodu s nějakým třetím subjektem. Vaší povinností, respektive povinností editora, je udržovat data vaší dopravní infrastruktury aktuální. O této povinnosti hovoří i vlastně smlouva o spolupráci s Pardubickým krajem, kde po předání dat je vaší povinností tato předaná data udržovat po dobu udržitelnosti projektu aktuální. Máte vlastně dvě možnosti. Buď to se rozhodnete, že roli editora budete vykonávat na obci pomocí vlastních sil. Zde je ovšem potřeba, abyste k tomu měli zajištěný nějaký softwarový nástroj, který bude umět zpracovávat data digitální a technické mapy, tedy bude pracovat s daty v jednotném výměnném formátu. A tento softwarový nástroj bude umět data odesílat do ISDMVS, do informačního systému digitální mapy veřejné správy. To znamená, že vlastně tento softwarový nástroj musí být na toto rozhraní, na rozhraní ISDMVS. Pokud se rozhodnete, že tuto činnost editora budete chtít svěřit nějakému třetímu subjektu, připomínám, že to musí být tedy na základě písemné dohody, tak na našich webových stránkách naleznete nějaké příklady dostupných řešení pro obce. Tak, pro tuto chvíli ode mě vše a já bych ráda předala závěrečné slovo kolegovi Lukáši Vodehnalovi, jestli můžu poprosit. Ano, já se jenom poprosím, jestli se slyšíme dobře. Poprosím o ověření. Díky. Tak děkuji za ten úvod. Já vysílám z jiného místa, takže doufám, že mě slyšíte správně a dobře. K tomu závěrečnému slovu. My teďka vlastně dokončíme tuto prezentaci, následně potom předáme zhotoviteli nebo zhotovitelskému týmu, který vám řekne víc informací o tom, jakým způsobem bude vypadat ten projekt dál, jak vás budou kontaktovat, jak budou probíhat ty jednotlivé aktivity a řekne vám další techničtější data a informace k celému tomu projektu. To, co bych chtěl, abychom tady zmínili, abyste se vlastně odnesli z této prezentace naší, je to, jaká je role Pardubického kraje v rámci toho projektu DTM2 nebo obecně v rámci té DTMky. Tou bránou do celého toho systému je vlastně ČUZK a systém, který se jmenuje ISDMVS, to je vlastně nějaká zkratka, kterou tady nebudu ani vysvětlovat a nebudu vám tím plíst hlavu. Jde vlastně o to, že všichni, kteří vlastníme nějakou infrastrukturu, ať už je to dopravní, anebo technická, ať jsme třeba lokální internetový poskytovatel, nebo jsme obec, nebo jsme společnost ČES, nebo plynárenská, vodárenská společnost a podobně, tak všechny tyto subjekty vlastně nově podle té novely zákona musí dodržovat to, že svoje data musí poskytnout do digitální technické mapy. A ta digitální technická mapa se rozhodlo, že vlastně nebude centralizovaná na úrovni celého státu, ale bude prostě rozdrobená do jednotlivých krajů. A vlastně kraje byly požádány, respektive v rámci přenesené působnosti kraj zajišťuje správu té digitální technické mapy. Takže tady je nějaký informační systém, do kterého potom ty data jakoby dopadají. Ale pro nás, pro všechny, my vlastně taky máme i tu roli, protože máme třeba pod sebou příspěvkovou organizaci správu zhruba silnic, vlastníme silnice 2. a 3. tříd, vy vlastníte silnice 4. tříd, místní komunikace a tak dále.
tak tam vlastně všichni máme tu roli, že musíme dodávat tyhle ty informace, tyhle ty data přes ČUZK. Proto kolegyně vlastně na tom minulém slajdu zmiňovala tu roli, že vlastně je potřeba se tam přihlásit a splnit si tu roli, kterou máme všichni tito vlastníci, to znamená i ty firmy z oblasti energetiky, nebo i my, jakožto vlastník těch silnic, té silniční sítě v Pardubickém kraji. Takže tohoto si myslím, že jakoby je podstatné, to je ta podstatná role, kterou vy musíte splnit. My vám v tom můžeme pomoct metodicky, my vám můžeme poradit, tak jak tady kolegyně zmiňovala, že vám dáme odkaz na postupy, na, řekněme, seznam těch firm, který se zabývají tím, pokud chcete externí pomoc, tak který vám můžou zajistit vlastně jak to softwarové řešení, jak tu bednu s těma informacemi dostat do toho ČUZK. Ten softwarový nástroj vám vlastně zajistí tu konektivitu na ten portál, a nebo jestli budete mít někoho, kdo vám tu věc bude zajišťovat, ale tak jako tak ten člověk, ať je to řekněme nějaký člověk, který ovládá tu platformu GIS a má tu znalost o GISové problematice, tak vlastně bude potřebovat nějaký specializovaný software, který bude umožňovat tu konektivitu na tu bránu, na ČUZK a na ten systém, který se jmenuje ISDMVS. Tak tolik tady k té roli ČUZK. Se týká vazby na dotační titul MPO, já bych chtěl zmínit to, že role Pardubického kraje je tady ta, že vlastně je tady nějaká třívrstvá architektura, je tady řekněme stát, který vlastně posunul tu odpovědnost za správu té digitální technické mapy na kraj, ale a zároveň říká, co se týká dotačních titulů, my nemáme na Ministerstvu průmyslu a obchodu kapacitu spravovat tolik obcí, těch 6,5 tisíce nebo kolik je dneska obcí v celé České republice, a proto vlastně stát posunul ten dotační titul na kraj a my jsme teďka v roli jakéhosi prostředníka, kdy vlastně stát celkově to vypisuje, řekněme, pro nás, pro kraje nějakým způsobem a my to potom, ten dotační titul vypisujeme pro vás. Proč o tom mluvím? Protože, jak tady ukazoval kolega, v rámci toho kalkulačního modelu nebo toho modelu výpočtového a definice té spoluúčasti a podobně, tak vlastně my jsme, jak jste si všimli, nějakým způsobem měnili ty parametry a podmínky. Dobrou zprávou je, a já myslím, že to tady málo zaznělo, jak bych to chtěl zdůraznit, že máme samé dobré zprávy. Že to kofinancování, které vlastně jsme po obcích chtěli a bylo na základě nějakých parametrů, které jsme dostali ze strany státu, respektive ze strany Ministerstva průmyslu a obchodu, tak parametry toho projektu nakonec po tom, co se sečetlo všechno za celou republiku, znova se to jakoby přehodnotilo a přesčítalo, tak vlastně můžeme říct, že teďka v tuto chvíli jsme schopni vám nabídnout vlastně 100% financování těch aktivit, o které jste se zažádali, což je podle mě naprosto skvělá zpráva. To, že DPHčko, a to už je nějaká věc, kterou my nemůžeme vybojovat, protože DPH prostě Česká republika v Bruselu domluvila tak, že v rámci tady Národního plánu obnovy prostě DPHčko musí být neuznatelné, takže bohužel tyhle ty náklady prostě jako už vyřešit lépe neumíme. Poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, je ta, že je tady předpoklad, že tak, jak postupně ten projekt bude nabíhat, tak bude mít dvě důležité fáze, kde budeme potřebovat součinnost z vaší strany. Bude tady fáze té analýzy, kdy vás ten datový zhotovitel bude kontaktovat a bude s váma procházet ta čísla, ty kilometry, tu dokumentaci, ať už papírovou nebo digitální, v jakém je to stavu a podobně. A budeme zpřesňovat to, co jsme vlastně od vás dostali v těch formulářích, které jsme od vás obdrželi. To znamená, budeme zjišťovat, jestli opravdu ty čísla sedí, a ve výsledku se tady může stát, že spousta z vás tomu přistoupila velmi precizně a za těmi čísly si stojíte. Někteří z vás to budou mít spíš více formou odhadu a i tady prostě tou formou té analýzy datový zhotovitel to musí zpřesnit a dáme to do opravdu jako přesných čísel. Takže výsledek může být ten, že budou tady obce, které budou mít, řekněme, méně kilometry a budou tady obce, které budou mít více kilometry.
U těch méně kilometrů to není problém, ale patrně nám zbydou nějaké finanční prostředky v rámci projektu. Je to ale pouze domněnka, možná nám nezbydou žádné a všichni budete na tom jakoby tak dobře, že se přesně do těch čísel trefíte. Pokud tady ale bude někdo, kdo bude potřebovat více těch kilometrů, tak budeme vlastně na konci toho projektu mít ještě nějakou projektovou rezervu a je tam pravděpodobné, že budete v prvním kole požádání o to, aby ty více kilometry, pokud nějaké takové nastanou, abyste si doobjednali, pokud budete chtít, je to vaše svobodné právo si říct, jestli chcete nebo nechcete. Pardubický kraj v ten moment nabízí tu možnost, že můžeme v rámci tohoto projektu, nemusíte to doobjednávat sami v rámci své veřejné zakázky od nějakého jiného zhotovitele nebo od tohoto zhotovitelského týmu. Je možné prostě tam ty kilometry jednoduše přidat, ale už tyhle ty kilometry si musíte platit jakoby plně zcela ze svého. Na druhou stranu tím, že to kofinancování je teďka nulové, tak předpokládám, že máte všichni připravené ty, řekněme, nějaké rozpočtové finanční prostředky na tento projekt a pokud vám tam pár kilometrů bude chybět, tak asi to by nemělo být něco, co by jako ten projekt mělo nějakým způsobem narušit. No a pak my budeme rádi, když těch kilometrů uděláme celkově co nejvíc, abychom splnili indikátory směrem nahoru zase vůči státu, vůči České republice nebo vůči tomu ministerstvu průmyslu a obchodu a aby ten projekt byl úspěšný v tom smyslu, abychom těch kilometrů udělali v rámci Pardubického kraje co nejvíc. I proto to děláme, protože chceme, aby samozřejmě jsme pracovali na úspěšném projektu. Poslední věc, kterou bych tady chtěl zmínit k tomu prvnímu bodu, je role obce. Ono to tady padlo, aby jsme si uvědomili vlastně, že ta role, jakožto vlastníka infrastruktury, je pořízení těch dat. To za vás teďka vlastně v rámci toho projektu DTM2 zajistíme, to znamená ta data dopravně technické infrastruktury za vás pořídíme v tom obsahu a v tom formátu a formě, kterou požaduje zákon a vyhláška. A ten druhý krok je, že vy musíte prostě si připravit všechny ty kroky a ty registrace, mít připravený ten software, popřípadě mít vybraného nějakého dodavatele, který vám bude tyhle ty věci zajišťovat. A je to vlastně o tom, tato data v rámci tohoto projektu pořízená, naimportovat do vlastně té brány, to znamená do toho systému ČUZK. A následně ta data i do budoucna aktualizovat. Tak, tolik asi k tomu úvodu, nebo k tomu prvnímu bodu. Ty další dva body už budou jenom velmi rychlý. Chtěl jsem poprosit o to, že vzhledem k tomu, že vlastně tohoto sečítání těch kilometrů, ty diskuze na úrovni Ministerstva průmyslu a obchodu nám zabrali spoustu času. Ti z vás, kteří jste účastní na těch seminářích, které pravidelně pořádáme k tématu DTM, tak víte, že o tom projektu DTM2 mluvíme hrozně dlouho a stále jsme čekali na to, až MPO vlastně vypíše tu výzvu pro nás, pro kraje, my je budeme moct vypsat pro vás, pro obce a tak dál. Takže bohužel tímto se ztratilo asi spoustu času, ale teď ten čas, který máme, potřebujeme maximálně využít. Ten projekt je pod časovým tlakem a poprosím vás o maximální součinnost. A ta součinnost bude potřeba jakoby v těch dvou rovinách. Jednak v té analýze, až teďka budeme precizovat ty čísla těch kilometrů, a v druhé části ohledně součinnosti, kterou musíte dodat v rámci toho vlastního mapování nebo při tom měření v terénu, když to tak řeknu. No, ten domácí úkol, a to je poslední odrážka, kterou tady mám, který bych chtěl, abyste si odnesli, je teda poskytnout podklady a zahájení těch prací pro zahájení té analýzy a té nutné součinnosti. A ten druhý domácí úkol je zajistit si toho editora pro ten budoucí import, protože my vám časem dodáme ta data, a nemůžeme splnit tu roli, protože tu máte ze zákona pouze vy. Vy pouze můžete rozhodovat o tom, že si aktualizujete nebo importujete svá data o své infrastruktuře. To je vaše jakoby zákonné právo a musíte ten úkol si nějakým způsobem splnit. Já bych teďka nedával prostor na dotazy. Poprosím, jestli kolegové mi kliknou na další slide. A předal bych rovnou slovo zhotoviteli. Pokud máte nějaké dotazy, tak poprosím, pokud je něco opravdu urgentního, tak zvedněte packu a můžete se zeptat, ale jinak bych poprosil, ty otázky bychom udělali až po té druhé části, to znamená po té prezentaci, kterou teďka bude mít pan Madron.
a předávám tímto tedy slovo panu Madronovi. Děkuji za slovo. Já ještě nechám chviličku svítit tady ten poslední slide, kdy to jsou kontakty na kolegy z Pardubického kraje, kteří DTM mají na starosti. Předpokládám, že ta prezentace potom se asi rozešle i těm zástupcům těch obcí, aby ho měli k dispozici. Tak. A já nasdílím teda svoji prezentaci. A já se jenom zeptám, jsem vidět, nebo je vidět prezentace a jsem slyšet? Ano, slyšíme, vidíme kameru a vidíme i prezentaci. Výborně. Tak, to se asi nezbavím, nebo snad jo. Tak, mé jméno je Stanislav Madron, jsem z firmy GMTech a vlastně firma GMTech je lídr sdružení 4 firem Geodromu, Geovapu a Geodézie východní Čechy pod názvem Sdružení SG pro rozvoj digitální technické mapy Pardubického kraje. Vyhráli jsme zakázku a teď rok a půl budeme vlastně tu DTMku naplňovat. Spolu se mnou tady je zhruba 20 zástupců těchto 4 firem, kteří vás postupně budou navštěvovat a budou za vámi jezdit a domlouvat v podstatě vstupy pro analýzu, kterou potřebujeme zpracovat. Dokážu se toho zbavit? Nedokážu. Kterou potřebujeme zpracovat jako první. Já jenom potvrdím, že my vidíme správně celý rozsah té prezentace. Jestli tam je nějaké okno, tak jo, my ho nevidíme. Tak to je dobře. Tak, já jdu dál. Skočím na další slide. Já budu muset přijít na to, čím se to dělá. Tak, můj obsah toho webináře, který je, tak má, řekněme, 7 bodů. Na začátku bych vás chtěl seznámit v rychlosti, co je to DTMka dopravní infrastruktura, co je to technická infrastruktura, ale pak čemu se chci hlavně věnovat je harmonogram projektu a sběr údajů, který potřebujeme pro analýzu. Potom vznikne protokol o zadání a zpracování DTI a úplně na konci toho projektu bude ještě jeden protokol a to bude takzvaná validace pro každou obec toho finálního výsledku. Takže pojďme na to. Já jenom chci poděkovat ještě Pardubickému kraji, že téměř dodrželi ten čas, který na to jsme si vyhradili. Já se budu snažit v druhé půlhodině to také stihnout, aby jsme potom půl hodinu měli na dotazy. Tak, takže co je to DTMka, digitální technická mapa, definuje nějaká vyhláška, zákon, technická specifikace a tak dále. Zaznívaly tady různé zkratky, ZPS, základní prostorová situace, je to všechno to, co kolem sebe vidíte. Jo? To znamená zaměření technického stavu a o tyhle prvky se stará Pardubický kraj nebo obecně kraje a mají na to svůj portál ISDTM. Takže v něm běží potom ta základní prostorová situace a všichni geodeti, kteří cokoliv budou měřit, měnit a tak dále, mají povinnost tady tu základní prostorovou situaci aktualizovat a dodávat. Vzniká nám v podstatě podobné dílo, jako je katastrální mapa celoplošná, tak i ta digitální technická mapa bude mít celoplošné vyjádření a bude další podkladem v České republice. Takže ZPS má na starosti kraj a bude se o něho starat, ale pak jsou další 2 prvky a to je dopravní infrastruktura a technická infrastruktura. Tady je to trochu jinak. Tady je odpovědný za ty prvky do té DTMky správce, vlastník nebo provozovatel. Takže budeme se bavit vlastně o obecních věcech, kde obec je správce, vlastník nebo provozovatel dané infrastruktury, ať dopravní nebo technické. Jo, tady je ukázka potom, jak vypadá ta DTMka, když je ve veřejném prostoru, není uzavřená, ale úplný cíl DTMky, ke které se časem asi dopracujeme, je celoplošná DTMka, která má v sobě zaměření ve 3. třídě přesnosti. Takže digitální technická mapa vlastně asi nejdůležitější znak je ten, že je to 3. třída přesnosti, to znamená, všechny prvky jsou zaměřeny se 14 cm přesností. Tak, co je to dopravní infrastruktura z pohledu kraje a obce? Ona je trochu širší, ale já se na to budu dívat teď jenom z pohledu obcí.
tak je to obvod pozemní komunikace, obvod mostu, osa pozemní komunikace, dopravní uzel, ochranné pásmo a to je všechno. Cyklostezka není prvek dopravní infrastruktury, je to prvek základní prostorové situace. A pak ještě existuje budoucnost, takzvané záměry, který teď se úplně neřeší, ale je to, co plánujete stavět, ať je to v silniční dopravě koridor nebo místo záměru. A tady jsou i ty cyklověci, cyklistická doprava. Ta dopravní infrastruktura vidíte na obrázku vlevo, jak zhruba vypadá. U obcí se to týkají místní a účelových komunikací, kraj řeší 2. a 3. třídu. Ještě zmíním rozdíl mezi konsolidací a novým mapováním. Já to pak na dalším slajdu mám trochu víc popsáno, ale konsolidace DI je v podstatě to, když už obec má digitální jako dopravní infrastrukturu hotovou, zpracovanou ve 3. třídě přesnosti v podstatě pro DTMku, kdy existují obvody komunikace, obvody mostu, tady ty prvky, které jsou, který již, jako tady jsem jmenoval, tak pokud už takováhle struktura existuje, je to nakresleno z pohledu obce ve 3. třídě přesnosti, pak je to konsolidace, převezmeme tyhle data a uvedeme je vlastně do DTMky. Nové mapování je nové pořízení tady těch prvků. Ještě se k tomu jednou vrátím, takže tak, kolegové mě upozornili, že ve slajdu mám napsáno, co je ti. Tím je myšleno, co je technická infrastruktura. Tak, technická infrastruktura jsou inženýrské sítě, zase zaměřené ve 3. třídě přesnosti spolu s jejich ochrannými a bezpečnostními pásmy, případně technologickými objekty. Kouzlo DTMky bude v tom, že všichni vlastníci, správci a provozovatelé do DTMky vloží svoje sítě, teďka myslím technickou infrastrukturu, a uvidíte, kde jsou všechny sítě, jak vaše, ale potom všech těch ostatních správců, to znamená CETIN, E.ON, ČEZ, ČEPS a tak dále. Všichni budou mít povinnost, nebo mají povinnost mít svoje sítě v digitální technické mapě. A co se stane, když tam ta síť nebude? Stane se to, že jakoby neexistovala. To znamená, když se potom budou stavět nové věci, podívám se do digitální technické mapy, vidím, že tam jsou takovéhle sítě, dávám si na ně pozor. Když tam ta síť nebude, nevím o ní a může se docela jednoduše stát, že jako stavebník překopnu. Tak, co jsou to technická infrastruktura? Já jsem to zase vypsal jenom z pohledu toho, co se týká obce, takže znamená plynovod, vodovod, veřejné osvětlení, kanalizace, rozhlas, teplovod, kabelovod. Nemusíte mít všechny, můžete mít jenom některé z nich. Ještě jednou se vrátím k té konsolidaci a nové mapování u TI. A to je opět vlastně i u DI je to stejně, kdy u TI se za konsolidaci bude považovat to, když vám ta síť existuje zaměření, této GDSPS, geodetická dokumentace skutečného provedení, zaměřená a je vedena v elektronické podobě s dokladem o přesnosti zaměření, to znamená ta 3. třída přesnosti, a je ověřená ASI, dřív UOZI, řekněme autorizovaný zeměměřický inženýr. To je jedna věc. Druhá věc, to samý, ale může to být i v papírové podobě. Pokud vám existuje papírová podoba, z které lze vynést souřadnice, lze tu síť převést do 3. třídy přesnosti, do přesné polohy, je ověřená ASI, potom je to opět konsolidace. Ale v případě čehokoliv jiného, to vlastně konsolidace není. Všechno ostatní, pokud máte nějaký schéma, pokud máte nějaké nákresy, pokud máte cokoliv, je jenom vstup pro nové mapování, aby jsme si nad tím vydefinovali, co se má nově zmapovat, a tyhle ty věci převezmeme, ale už to vstupuje do nového mapování. Takže konsolidace jsou pouze ty, kde je to zaměřeno, ověřeno zeměměřickým inženýrem a je u toho doklad o přesnosti. Tak. A já teď skočím na to, co nás čeká. Harmonogram toho projektu, který je teď před námi. Nejsou tam úplně data nebo datumy, ale s tím, že my jsme na začátku projektu dostali seznamy zapojených obcí, je jich asi 186 obcí,
rozeslal se informační dopis pro obce, těch dopisů jste už absolvovali několik, řešila se smlouva a tak dále. Takže teď vlastně byl další informační dopis o tom, že je spuštěn tady tento projekt a že plánujeme 2 webináře. Takže dneska je první, 3.9. bude druhý webinář. Tam se vlastně dozvíte tyhle informace. Pak následuje, mám tady barvičky. Tyrkysově modrá je to, co má na starosti v podstatě my a Pardubický kraj. Pak je hnědá, to, co máme na starosti my jako zhotovitel. A pak je zelená, tam, kde potřebujeme nějakou součinnost obce. Já to projdu postupně. Takže teď jsme ve fázi přípravy podkladů na jednání se zástupcem obce, kdy jsme dostali původní data, které jste dali v papírové nebo v analogové podobě. Teď si od vás kraj vyžádal tu elektronickou podobu. Já bych chtěl poděkovat těm, kteří už to poslali, ale ti, co ještě neposlali digitální podobu, tak bych chtěl poprosit, aby tak co nejdříve udělali, aby jsme si na ní mohli podívat, nachystat, vynést v podstatě do souřadnic, aby jsme za vámi na obec přijeli připraveni. Aby jsme vlastně všechno, co jste mohli poskytnout dopředu, my si vynesli do souřadnic, pustili si pod to ortofotomapu a přijeli za váma a řekli, tak tohle jste si dali do podkladů a je to takhle všechno, nebo jestli vám ještě něco chybí, budeme řešit na té schůzce. Následuje bod telefonická domluva termínu, to znamená, máme na vás kontakty, ti zástupci, kteří teď tady poslouchají, se s vámi spojí. Máme zhruba 10 až 15 lidí, kteří budou takhle venku v terénu. Pracovně jim říkáme obchodníci, ale nejsou to obchodníci. Budou s vámi vás kontaktovat a budou potřebovat se s váma co nejdříve potkat a co nejdříve doladit v podstatě zadání. Pak následuje ta fyzická schůzka, kdy my na té schůzce ukážeme, co jsme si všechno od vás dostali, my zdigitalizovali a ukazujeme vám to v terénu, včetně čísel, kilometrů, který jste si nahlásili versus který my vidíme jako skutečnost a doladíme s váma na místě, jestli je to takhle všechno, jestli s tím souhlasíte, nebo jestli chcete něco přidat, nebo ubrat, nebo dořešit. Současně už o tom mluvili kolegové z Pardubického kraje, zjištění editorství obce, protože ten projekt nekončí zaměřením těch dat, ale nahráním do ISDMVS, informační systém digitální mapy veřejné správy, který provozuje ČUZK. Proto vás nabádali, abyste se tam zaregistrovali, ale aby tam jste měli editora, když my vám předáme ty data, abyste je dokázali do toho informačního systému nahrát. Tak. Odjedeme z té schůzky, odvezeme si nějaké podklady, nějaké nové skutečnosti, my to doladíme zadání, dodigitalizujeme a připravíme vám takzvaný protokol o zadání. Jo, takže my si to, ta hnědá barvička, my to doladíme sami interně v kanceláři a doladíme protokol o zadání, kdy se musíme shodnout 3 strany, my jako zhotovitel ho připravíme, zástupce obce a potom ho musí potvrdit i objednatel, Pardubický kraj, že s tím takto souhlasí. V tom protokolu budou řešeny měrné jednotky, za chvilku se k němu dostanu, a budou řešeny jednotky nad rámec nebo nad rámec nebo méně práce a ukážu za chvilku v protokolu, ten si potom doladíme, podepíšeme. Tohle všechno potřebujeme udělat co nejdřív, aby ta analýza mohla proběhnout, aby jsme pozbírali od všech obcí tyhle informace, vydefinovali si zadání, tak interně máme, že bychom chtěli, aby to proběhlo teď v podzimních měsících, to znamená září, říjen, listopad, aby proběhly všechny tady ty schůzky a měli jsme vstupy, aby jsme na konci roku mohli Pardubickému kraji říct, takhle to vypadá, tolik měrných jednotek bude ten projekt obsahovat. A potom začne teprve ta geodetická práce, takže ti obchodníci už budou mít napůl splněno, ale začneme chodit do terénu. Budeme se u vás vyskytovat, budeme občas potřebovat schůzku se správcem té dané sítě inženýrské, budou tam jezdit auta s mobilním mapovacím systémem, budou se tam pohybovat geodeti.
máme od kraje pověření, kdyby kdokoliv chtěl se na cokoliv zeptat, můžeme ukázat to pověření. Takže schůzky k zaměření, následovat bude zaměření a zpracování dat. Až to vyhotovíme, předáme to kraji nebo potažmo jejich kontrole, takzvaný technický dozor investora objednatele, kdy on po nás zkontroluje, že je to správně změřeno, že tam nemáme nějaké procesní chyby. A jako poslední krok zase se toho chopí ten obchodník, který se s vámi spojí, jako s obcí, předá vám ten výsledek a bude chtít podepsat takzvaný validační protokol, že jste to od nás převzali a že proběhne import do toho IS DMVS. Tak. A to je konec projektu. Příští rok, řekněme říjen, listopad, prosinec už bych do toho nejmenoval. Tak, já tedy ještě vysvětlím pár pojmů, na který jsme narazili cestou digitální versus analogová data. Analogová data je to, když to máte v papíru, je to naskenovaný, je analogová data. Pak jsou data digitální, ale digitální neznamená PDF. Jo, to znamená, pokud existují digitální data, tak PDF je jenom jakoby fotka. My k tomu potřebujeme ty digitální data, což jsou formáty DGN, DXF, SHP a tak dále, ne PDF. Jo, takže pokud jste nám předali digitální data a je tam PDF, budeme se obracet buď na zhotovitele té dokumentace, anebo přímo na vás, jestli nám pomůžete se k té dokumentaci dostat. Jo, tady zase odkaz na to konsolidace, nový mapování, jaký je mezi tím rozdíl. Tak. A přejdu na další pojmy, co je to DTMK, katastrální mapa pozemkové úpravy, pasport komunikací, klidně za to lomítko bych ještě mohl napsat územní plán. Někde jsme se už setkali s tím, my máme pozemkové úpravy, my máme dopravní infrastrukturu vyřešenou. Jo, nebo my máme pasport komunikací. Ano, máte mít pasport komunikací ze zákona o pozemních komunikacích. Každá obec má mít svůj pasport komunikací, ale zase není to digitální technická mapa, prvek dopravní infrastruktury. To jsou ty prvky, které jsem tam jmenoval předtím. Takže my všechny tady ty pasporty, pokud máte u pozemkové úpravy plán společných zařízení, tak využijem. Ale pozemkové úpravy bych z toho vyloučil, protože pozemkové úpravy probíhají pouze v extravilánu a my se budeme bavit převážně intravilánem těch obcí. Katastrální mapa je zase něco jiného. Takže tady jsem se pokusil objasnit, že DTMK není pozemková úprava, není pasport komunikací, jsou to opravdu prvky ve 3. třídě přesnosti zaměřeny pro digitální technickou mapu. Tak a poslední odrážka, pasport komunikací jsem zmínil, jak je to s vlastnictvím sítí DI a TI z pohledu uznatelnosti projektu v rámci Evropské unie. To znamená, my do toho projektu můžeme vtáhnout pouze ty infrastruktury, dopravní nebo technický, který vlastní, provozuje vlastník, správce, provozovatel, obec. To znamená, pokud vám VAK spravuje vodovody a kanalizace a vlastník toho VAKu jsou obce, možná i nezapojené do toho projektu, tak je to v pořádku a tahle síť je uznatelná v tom projektu. Ale pokud v projektu vystupuje, pokud v subjektu VAKu figuruje soukromý subjekt, i třeba jenom 1%, jako fyzická nebo právnická osoba, tak potom z pohledu toho projektu je to neuznatelné. Jo? Takže na tohle se budeme ptát na těch schůzkách a budeme po vás chtít vlastně potvrzení, že obce, komunikace nebo sítě, které dáváte do projektu DTM, jsou opravdu vlastník, správce, provozovatel obec nebo obce.
A to samé u dopravní infrastruktury, pokud existují komunikace, místní komunikace jsou jasný, ty jsou obecní, ale pokud do toho vstoupí nějaké účelové komunikace, tak zase měly by to být komunikace, který vlastní provozuje, spravuje obec. Neměly by to být soukromé komunikace. Může se stát, že je obecní komunikace, řekněme místní, a pod tou komunikací je v katastru nemovitostí zapsána nějaká fyzická osoba nebo právnická. To není na překážku, protože vy jste vlastníkem té komunikace, řekněme toho asfaltu, když to řeknu zjednodušeně. Tak. Takže to jsou pojmy, které jsem chtěl vysvětlit. Tady mám potom ukázku pasportů a pasportů. Jo? Takže správný pasport má vypadat tak, že jsou schematicky nakresleny jednotlivé komunikace, k nim jsou označení a popisy a tak dále. Jo? Takže je to rozptýleno do místní komunikace 3. třídy, 4. třídy, odstavné plochy. Jo? Toto všechno se do té DTMky zapisuje a pokud ten pasport vypadá jenom takhle, jak je tady na tom obrázku, tak my to budeme potřebovat vlastně od vás nějak jako doptat, aby jsme to do té DTMky mohli správně zařadit. Tak. A já přejdu v podstatě k poslednímu mému slajdu a vysvětlím, čas mám docela dobrý, vysvětlím, co bude vlastně naší činností při té úvodní schůzce u vás na obci. Takže já teďka budu obec XY, my si vlastně připravíme ad 1, to, co jste nahlásili v dotazníku, kolik kilometrů máte sítí k řešením. Já to celý budu ukazovat na DI, ale u TI to bude obdoba, jenom to bude rozškatulkováno do těch jednotlivých sítí. DI je jenom jedna síť, ale tam bude vodovod, kanalizace a tak dále a tak dále. Takže já to tady na tom zkusím demonstrovat, kdy už na začátku bylo řečeno, že DI konsolidace si myslím, že bude minimum, nebo může být, když opravdu jste jako obec jste si nechala DI zpracovat, tak pak proběhne konsolidace. Ale myslím si, podle toho, co jsme zatím viděli vstupy, že všechno bude DI nové mapování. To znamená, vy jako obec jste si nahlásili v dotazníku 1 kilometr sítí, 1 kilometr sítí, tady to je ta jednička. Pak jste nám předali podklady, ať papírové nebo digitální, a my jsme si je prošli a vynesli jsme si je do souřadnic a změřili. Takže my jsme z toho vašeho 1 kilometru, který jste si nahlásili, změřili 900 metrů. Potom jsme si vzali ortofotomapu, pak nějakou silniční síť v obcích a tak dále. A podívali jsme se na tu obec, jestli tam nevidíme z našeho pohledu ještě nějakou věc k dopracování. To je tady potom takováhle nějaká barvička, že my za váma přijedeme už s takovouhle malůvkou, kdy budeme mít to, co jste nám předali, potom my tam budeme mít barvičku toho, co my si ještě myslíme, jestli by tam nemohlo být. Takže my za váma přijedeme, že vidíme 1,2 kilometru. 900 metrů jsme si vzali z podkladu, 300 metrů jsme si doplnili za nás, že ještě by tam mohlo být. A výsledek je, že se s váma pobavíme a shodneme se na tom, jestli máte opravdu jenom 900 metrů, tak by tady potom bylo jako finální zadání 900 metrů od obce, nebo řeknete, máte pravdu, ještě jsme tady na 2 komunikace zapomněli, takže tady bude 1,3 kilometru, který máme jako v analogové podobě zakresleno. Takže obec má 1,3 kilometru a v dotazníku měl nahlášeno 1 kilometr. Potom začne diskuze, tady ta 1,1 je špatně, je to o tom, že kraj vám vlastně bude hradit to z projektu DTM 2,
to je ta nulová spoluúčast, do výše do toho, co jste si nahlásili v tom dotazníku, to znamená do toho 1 kilometru. A plus vám vlastně spočte výpočet ceny, to, co jste si nahlásili v dotazníku. To znamená, je tam cena za DI, potom je tam cena za vodovod, kanalizaci a tak dále, takže projdeme všechny svoje sítě a spočítáme, že z dotačního programu za vás kraj zaplatí 10 400. Ty čísla jsou teď jako vymyšlený, jo? Nehledejte v tom logiku. 10 400. S tím, že kraj bude mít nějakou toleranci. Jo? Když vám vyjde 10 600 nebo 12 000, tak tam bude nějaká tolerance, která bude stanovena nějakým výpočtem, baví se něco mezi 5-6 tisíci, aby jsme nemuseli vlastně kvůli 50 metrům nějaké sítě dělat nějakou další činnost. Takže výsledek vlastně toho protokolu bude to, že vy víte, kolik potřebujete, pak uvidíte, kolik vám padne do projektu DTM2 a to bude vlastně i nad tím protokolem diskuze, kterou síť použít, kterou nepoužít, jak do toho vejít. A pak je tady další kolonka a to je, že hradí obec nad rámec projektu DTM s tím, že je to vlastně, tady na ty projekty DTM2 budete mít nulovou spoluúčast, budete platit pouze DPH, kdežto tady byste platili 100% plus DPH. Takže výsledek potom, když budeme od vás odcházet s tím protokolem, tak vám řekneme v projektu DTM2 nové mapování DI, ale pak tam bude i to TI a tak dále, máte 0 korun a uděláme vám v tom 1,1 kilometru TI a DPH vás bude stát 2402 korun. Kilometry nebo metry nad rámec toho projektu spočteme samostatně. Bude to vlastně jako na úkor, že to hradí obec, takže spočítaný 0,2 metru bude stát tolik a tolik DPH. Výsledek bude, že na konci obec v podstatě kraji refinancuje nebo vrátí 4900, kraj bude platit 10 400 v rámci té tolerance. Takže to bude naše zadání projektu, kdy s váma vlastně dodiskutujeme ten protokol o zadání, ten si podepíšeme a na tom protokolu doladíme vstupy, který máme my vlastně potom zaměřit, udělat a odevzdat. A je rozloženo do 2 položek, evropské peníze, případně obecní peníze. Tak. A já jsem na konci své prezentace, máme tady na nás e-mail sdružený, který chodí vlastně na všechny firmy, takže můžete, když chcete něco sdělit všem ze sdružení, tak tady tento e-mail takhle bude fungovat. A já mám tady takový obrázek, který používám už dlouho. DTMK je něco novýho. Nikdy to tady nebylo, nebo bylo to tady, ale nikdy to tady nebylo v takovéhle míře. A je zbytečný se tomu bránit. Je to v zákoně, obec má povinnost, začne se dít to, že překopnou síť, nebude v DTMC, budete mít z toho problém. Takže je potřeba čím dřív se tomu jako začnete věnovat, tím je to pro tu obec lepší, protože pak se ty problémy budou jenom hromadit. Tak, tolik za mě. Čas máme, ta hodina, co jsme si plánovali s Pardubickým krajem, 30 minut a 30 minut jsme vyčerpali. A teď pojďme na vaše dotazy. Tak, já si tady pustím. Viděl jsem u někoho ručičku, už jo. Pavel Čížek, tak prosím. Hezký den všem ze Svitav. Pavel Čížek, místo starosta města Svitavy.
Já děkuji teda za příjemné zpracování těchto informací. Myslím, že to je takové přehledné a docela pochopitelné. Nicméně já bych se vrátil k jedné technické záležitosti a chtěl bych se zeptat především k technické infrastruktuře na jednu věc. Já když se podívám do vyhlášky, tak v té vyhlášce mám mimo jiné také technologické objekty, ať už je to přivaděč vody nebo kanalizace, což se domnívám, a myslím si, že to také bylo i prezentováno, zda vůbec určitá krizová infrastruktura, která v současném vlastně světě, když to řeknu, je docela důležité, abychom si ji chránili, nejenom obce, ale i stát. Zda vlastně do tého informačního systému digitální technické mapy veřejné správy mají být vlastně uloženy i tyto data, tak jak jsou pojmenována v té vyhlášce. Totiž já tam vidím popis objektu, stav objektu, typ technologického objektu a tak dále. A nejsem přesvědčen z hlediska bezpečnosti, pokud tam mají být a pokud mě někdo řekne, že vlastně na to se vztahuje nějaká výjimka, tak jestli je dobře vůbec a jestli se s tím někdo zabývá, protože, jak říkám, nejjednodušší, když to řeknu z hlediska toho, abych něco zničil a tak dále, je vzít si někde vodojem, vzít si někde čistinu odpadních vod a prostě určitým způsobem mít data, která jsou velice jednoduše zjistitelná právě z tohoto informačního systému digitální technické mapy. Takže jenom jsem se chtěl zeptat, jestli se budou vlastně do této digitální mapy, tak jak je to v té vyhlášce, tyto data zadávat, protože mně se to nezdá úplně šťastné, pokud ano teda. Lukáš Vodehnal se hlásí, jestli chce odpovědět, tak odpoví, anebo já jestli odpovím. můžu, nebo jestli chceš, je to. Já na to zkusím zareagovat. Já vás zdravím do Svitav, pane Číšku, dobrý den. Dobrý den. Já v podstatě bych to téma zkusil tak nějak uvést, takže to téma se jmenuje kritická infrastruktura, je to téma, který teďka hýbe koordinační radou na úrovni státu, jako ta rada se týká vlastně digitální technické mapy. Tuhletu aktivitu řeší přímo pan předseda ČUZK Štencl a vlastně komunikuje jak s bezpečnostníma složkama státu. Dneska na koordinační radě, která zrovna shodou okolností probíhala dneska odpoledne, se řešilo i jejich návštěva u hasičského sboru a dalších a vlastně DTMka nějakým způsobem vznikla a právě zrovna téma kritické infrastruktury je téma, které se řeší. Řešení to má, asi tady nepůjdeme do úplných technických detailů, kterými bychom asi jednotliví posluchače trošku nudili, ale jako ten přívlastek toho, že daný typ objektu nebo podobně je kritickou infrastrukturou, lze provést. Nicméně to, co je tam podstatné, vy musíte ve svém systému nějakém GISu, ve kterém si vedete svůj pasport, ta data mít je pořízená, když někdo bude prostě potřebovat vědět, kudy to opravdu vede. Ale to, že něco nezveřejníte a některým datům dáte prostě přívlastek, že jsou neveřejná, tak tohle to vlastně jako by lze. To, jak se to provádí, to teďka je, myslím, že jako velký technický detail, jaké atributy u technické nebo dopravní infrastruktury, u té dopravní asi ne, ale i když třeba v rámci ŘSD se řeší, že i tunely jsou kritickou infrastrukturou, že? Protože kdyby tam někdo nějakým způsobem zasahoval, tak je to určitě jako podstatná věc. I železnice samozřejmě má spoustu kritické infrastruktury a tak dále. Takže ano, toto se řeší, je to možné a pokud něco se znáte, že je to součástí kritické infrastruktury, tak se na to podíváme, ale tato věc se na úrovni toho, co pořizujeme, neúplně předpokládá. Samozřejmě vy jste zmínil některé ty typy možných hrozeb, čistírna odpadních vod nebo vodojem, který někdo může znehodnotit a podobně, jako formou nějakého teroristického útoku a podobně, takže to tady určitě jako hrozí. Ale nám jde o to, abychom vlastně poskytli data, která máme řekněme si ten účel té digitální technické mapy. Tím účelem není ten pasport, tím účelem je vlastně zajistit podklady pro digitalizaci stavebního řízení, pro stavby, pro investice, pro investování, pro to, abych věděl, když někam do nějakého prostoru se chci pustit investičně stavebně, co tam je povrchově, co je tam pod povrchem za sítě, a po případě teďka je tam ještě ta speciální kategorie té dopravní infrastruktury, jak tady kolega před chvilkou popisoval.
Jo, takže asi takhle bych na to teďka v tuto chvíli odpověděl a ten detail případně můžete řešit v rámci těch analýz nebo při jakoby pořizování těch dat. Děkuji za vysvětlení. Já jenom dodám jednu věc. Mně šlo spíš o to, že když, jak vy říkáte, vlastně my budeme chtít vlastně nezveřejňovat některé tyhle ty data, tak jestli neporušíme tu vyhlášku, protože v té vyhlášce je definováno, co tam vlastně má být. Jo? Proto se na to ptám také. Já na to odpovím. Pardon. Já na to odpovím, pardon, že vám skáčí do řeči, ale já jsem to chtěl ještě Lukáše doplnit. Je to tak, že to není na vaší libovůli, že se rozhodnete, že je to kritická infrastruktura. Je to o tom, že to schvaluje, mám pocit, Ministerstvo průmyslu a obchodu. Vlastně je žádost o to, že je to kritická infrastruktura, ty to teprve schválí. Většinu toho zamítli. A i když zvolíte kritickou infrastrukturu, tak to znamená, že vy musíte dodat podklad ten skutečného zaměření, tak jak to je, a k tomu dodat ještě jeden, kde to vlastně jako anonymizujete. Takže s kritickou infrastrukturou neznamená, že se nedělá. Ona se dělá, jenom se ještě navíc potom anonymizuje. Jo? A ještě musí projít schválením, a teď si nejsem jistý, jestli je to MPO, který řekne, že ano, máte pravdu, toto je kritická infrastruktura. Ale mám pocit, že na obcích to nebude skoro nic. A jenom tak řeknu, když si někdo z veřejnosti bude chtít jako vyžádat data, tak jednak my samozřejmě chceme, aby tam proběhla nějaká alespoň základní autentizace, aby jsme věděli, co to je za uživatele a že se tam nehlásí jen tak úplně každý. To je jedna rovina. Druhá rovina je ta, že teda můžete ta data zneveřejnit a pokud teda je nahlásíte jako kritickou infrastrukturu, tak a budou tam jako kritická infrastruktura, tak ta data budou neveřejná a budou podléhat tomu, že Pardubický kraj, po případě v tuto chvíli se jedná o tom, že by to vůbec kraje neřešili, ale že by to řešil pouze ČUZK na úrovni státu a pokud to bude kritická infrastruktura, tak oni budou rozhodovat o tom, jestli vydají pro ten daný účel někomu nebo nevydají. Jo. Pokud to samozřejmě bude BISka nebo to bude, já nevím, policie, ministerstvo vnitra bude žádat o ta data, tak patrně oni je vydají a předají i ta neveřejná data. Pokud to bude někdo, kdo nemá oprávnění, pokud třeba ten daný projektant nebude mít oprávnění, aby si ta data vyžádal, tak je prostě nedostane. Bude případně odkázáno na to, aby šel za vámi, když to tak řeknu. Jo? A vy mu je můžete vydat, pokud se rozhodnete z vašeho GISu. Jasně. Takže to bude ta diskuze mezi námi, obcemi, městy a vámi, firmou, když se budeme bavit o této záležitosti taky. Jestli tomu dáme ten přívlastek a de facto to označíme jako kritickou infrastrukturu, ale zároveň říkám, že teďka toto téma je zrovna jako velmi živé a na úrovni ČUZK a státu se jako velmi intenzivně řeší. Tak trošku tady stát zaspal a vlastně nám krajům k tomu nedává úplně jakoby, nebo ani asi do budoucna nebudeme mít ten mandát to řešit, ale prostě teď se to v tuto chvíli řeší. Prostě ty složky státu, jako je BIS a další, tak prostě se k tomu nepřihlásili k tomu tématu dostatečně brzo. Takže ČUZK teďka tak trošku hasí ten požár. Dobře, děkuji za vysvětlení. Já tam ještě jenom doplním jednu věc. Zmínil jste mezi námi jako obcí a zhotovitelem. Zhotovitele to netrápí. Jo? My vlastně vám zaměříme tu síť a pak bude mezi vámi, krajem a MPO, jestli ju zařadíte jako kritickou infrastrukturu nebo ne. My vám s tím jako zhotovitel to jenom přeneseme na kraj. Nic víc s tím jako neuděláme. Dobře, ale po té odborné stránce nám určitě řeknete, že je to možné nějak řešit. O tom šlo. Ano, určitě. Tak, případně další dotazy. Pan Čížek má ruku pořád nahoře, ale předpokládám, že jsme vyřešili. Omlouvám se. Stáhnul jsem. To se mi až nechce věřit, že bychom... Byli jsme extrémně, řekněme, čitelní asi. Máme ještě čas, tak se fakt ptejte. Teď to můžou slyšet všichni, máte tady celý kraj, máte tady všechny obchodníky, všechny firmy, pak už to bude vlastně vždycky jenom s tím jedním konkrétním obchodníkem. A žádný dotaz není hloupý. Tak, paní Bolečková.
Vás teda neslyším, jestli mluvíte. Tak my vás neslyšíme, vám asi nefunguje mikrofon. Tam já mám jednu radu, že to buď napíšete do chatu, anebo si zkusíte tady, já sdílím, už nezdílím obrazovku. Já vám ji nasdílím a zkusím vám to ukázat. Když přestane fungovat, jak to zvětším? Ještě víc to zvětším. Tak, kdybyste chtěli, tak tady v tom nastavení, tady ty 3 tečky, nastavení, a tady je nastavení zvuku, tak, pardon. Nastavení zvuku, tak tady já si zapínám, jaký mikrofon budu používat. Takže pokud vám nefunguje mluvení, tak to může být tím, že máte špatný mikrofon. Ale případně nám dotaz napište do chatu, tady je vlastně ikonka chat, takže dá se, tady už nějaké dotazy jsou, no výborně. Aha, tak to já jsem ještě, dotazy jsme ještě tady neviděli, takže velmi slabý zvuk. Mohu potvrdit slabý zvuk. Žádný zvuk. To se týkalo začátku, my jsme špatně slyšeli Pavla Kotyze. Tam je problém s internetovým připojením Pardubického kraje, můžu potvrdit, stává se mi to tam taky. Tak, tady je dotaz pana Češky. Pokud má naše obec většinu dat v GeoBack, znamená to, že vyexportujeme JVF jednotlivých vrstev. Já tady asi poprosím Dušana Stránského o odpověď. Nebo už tady někdo odpověděl, paní Malá. Dobrý den, já myslím, že paní Malá to zodpověděla. Dá se z toho něco asi vyexportovat, otázka je, co tam je, není opravdu to bude na individuálním jednáním. Nevím, o jakou síť se jedná, jestli je ve vašem vlastnictví a tak dále. Opravdu to je na individuální hodně jednání. Já se dívám, že paní Malá už rovnou odpovídá, takže ano, to, co bude dneska řečeno, bude promítáno, bude zasláno na e-mail. Takže budou ty 2 prezentace poslány a bude ten webinář nahráván. Jenom jsem se díval, že někdo spustil nahrávání hodinu předtím, než začal webinář, tak si myslím, že tam bude nahráno ještě o hodinu víc. Tak. Nemám zpřístupněný mikrofon, ale bude s přípojkou vedení NN, která je v majetku soukromé osoby, že si ji nechtěl. Jo. Tak. Nevím, kdo mluví teďka, paní Bolečková. Jo, slyší mě teď momentálně? Už vás slyšíme, výborně. Tak, dobrý den, Daniela Bolečková, městský Skunvald. Já bych se chtěla zeptat, jak jste mluvil o tom zaslání těch prvotních podkladů. Vzhledem k tomu, že já si myslím, že žádný digitální ani zaměřený podklady nemáme, pouze jediný to, co jsem vyprodukovala v žádosti, tak jaký podklady si mám připravit? To stačí. To stačí. My si ty data ze žádosti vezmeme, když jste tam nakreslila nějak schematicky nebo do ortofotomapy nebo do něčeho, tak my si je zkusíme přenést jako do digitální podoby, že si je zvektorizujeme a podíváme se na ortofotomapu, pak máme ještě data CEDY, kdy se podíváme na ty kilometry, jak jsem to ukazoval v tom svém Excelu, takže my si vyneseme tu vaši žádost, pokud víte, že víc toho nemáte, tak my se nachystáme a přijedeme za váma, jenom si potvrdíme, že to, co jste nakreslila, my jsme překreslili do komunikací a případně, jestli nás třeba netrkne nějaká ulice, která tam přibyla, tak si to spolu potvrdíme s tím naším obchodníkem přímo u vás, u počítače. Takže povede vás tím ten obchodník. Děkuji. Hezký den. A tady ještě pan Pachman, mikrofon například s přípojkou vedení NN, která je v majetku soukromé osoby, ČEZ ji nechtěl. Tak, pokud je to ČEZ ji nechtěl,
tak tu síť ČEZu má na starosti ČEZ a musí se o ní postarat ČEZ. Jo? Tu přípojku, kterou má soukromá osoba, tak pokud ta soukromá osoba není obec, což předpokládám, že není, tak teď se ptáte jako vy jako vlastník přípojky, to je prvek ZPS, Dušan, jestli se nepletu, že? Ty přípojky jsou z toho vyhozeny jako vlastník správce provozovatel. Já to chápu tak, že ta přípojka toho vedení NN je v majetku někoho jiného než obce, ale je v obecní komunikaci. Tuto přípojku ta není způsobila v tomto projektu jakkoliv zaměřit, vytyčit a tak dále. To znamená, tady je nutný, aby ten vlastník ji, pokud je zejména ve veřejném prostoru, tak aby ji tam de facto zanesl. Je to jeho odpovědnost, jeho povinnost. A i kdyby to nebylo na obecní komunikaci a bylo to ve veřejném prostoru, tak je to pořád povinnost toho vlastníka. Teď myšleno, já jako Stanislav Madron mám svoji chatu a k tomu mi vede přípojka, tak v mým vlastním zájmu je si tuto přípojku zaměřit a dát ji do DTMky. Pardon, že to takhle skáču, tady přeskakujeme, ale opravdu ta DTMka a v tomhle případě tady můžeme dál se bavit o odpovědnosti toho bagristy, ta tradiční odpovědnost, jestliže když mu toho někdo kopne nebo je v DTMC, tak ta odpovědnost už opravdu toho bagristy trochu jako mizí a je to na odpovědnosti toho vlastníka, že ji do DTMky nedal. Jo. Tady jsme fakt už se posouváme docela dál, takže je nutné to tomu dotyčnému takto vysvětlit, že je to jeho odpovědnost to tam předat. Jestliže to je navíc ve veřejném prostoru, to znamená, mělo by to používat teoreticky nějaké ochrany a tak dále, v zájmu všech, bezpečnostních, jeho majetku a tak dále. Takže je to opravdu na něm, tady vy s tím nic neuděláte. A co se týká přípojek, pardon, teda Standa Madron tady načal takovou věc jako přípojky k sítím. ČEZ bude se bavíme o přípojkách, každý máme většinou k baráku, k domu nějakou přípojku, elektro, něco. ČEZ ty přípojky asi bude posílat klasicky, byť z datového modelu technické mapy to spadá do nějaký povrchové situace, tak si myslím, že ČEZ to i tak dále bude posílat technické infrastruktury a z pohledu toho, jestli se to jmenuje přípojka nebo hlavní kabel, nebo to je asi úplně jedno, je to v podstatě jenom terminus technicus pro jejich systém, tak ČEZí přípojky budou podle mě posílat ČEZ, jo, to nebude padat na toho vlastníka té budovy, domu, který tam je postaven. Jo, takže i ty přípojky, největší problém asi, ale to bych tady taky teďka nechtěl úplně, protože v tom můžeme zabřednout, takzvaný vakařský přípojky, v tom je asi největší a ty vakařské sítě, to je největší džungle všech sítí, asi to bude všechno na individuálním jednání. On i každý vak k tomu různě přistupuje, takže to fakt budeme v rámci těch jednáních úvodních velmi jako pitvat a dávat to dohromady, co ano, co ne. Tak. Další dotaz pana Nováka, pan Pachman, děkuji, mám takové připojky v obci. Pana Nováka, dobrý den, patří do DTMky dešťové kanalizace. Za mě ano. A nespevněné komunikace. U těch nespevněných komunikací já tam možná poprosím Pepu Filipiho, který by okomentoval, jak to je s nespevněnýma komunikacemi. Pokud je nespevněná komunikace ve vlastnictví obce a bude jí chtít obec evidovat v DTMC, tak by měla být součástí DTMky. Tady je to opravdu na to, aby jsme se podívali nad mapovým podkladem a domluvili se na místě, jestli ano nebo ne. A pokud je to místní komunikace, tak je to neoddiskutovatelný. Pokud je to účelová komunikace, je to na zvážení. Rozhodující je to vlastnictví. To se tady vyne celou vlastně tou dopravní a technickou infrastrukturou. Stačí. A já ti ještě, Pepo, položím otázku další, kde konkrétně je stanovena povinnost obce pořídit data? Kde je stanovena povinnost pořídit? Tak povinnost je stanovena vést pasport místních komunikací. Ne, teď myslím DTMkový data.
A povinnost je, neměl jsi to tam někde v tom slajdu, ve stavebním zákoně je paragraf... Já do toho vstoupím a omlouvám se, jestli Lukáši, toho skáču. Povinnost je v zeměměřickém zákoně. Vlastník, správce, provozovatel vkládá sítě do digitální technické mapy. A ta další věta, která tam následuje, jsou nás opatrně s touhle větou. Velmi fakt jako opatrně, protože to, co jsem tady říkal, odpovědnost bagristy. Vy, když tam nedáte stávající sítě, tak pozor, opravdu tady jsme neřešili ještě jednu další a následnou věc. A to je, že na základě informací z digitální technické mapy dochází ve stavebních řízeních ke zjišťování působnosti jednotlivých subjektů a neexistuje už vyjádření k existenci sítí. Vyjádření k existenci sítí, tady ta odpověď ano, ne. Je tam síť, není tam síť. Poskytuje digitálně technická mapa. A pokud stavební úřad dá ten dotaz, a teď nebudu řešit portál stavebníka, prosím vás, to tady nechci řešit, pokud ono to jde zjistit na portálu DTMky, kde kdo je dotčen, tak stavební úřad zjistí prostě ten počet těch subjektů a od těch subjektů žádá vyjádření. Pokud tam nebudete mít síť, on se vás na to ptát vůbec nemusí v tom okamžiku. Jo, takže je to i ve vašem vlastním zájmu. Tam veškeré sítě dostat, teď neříkám jako vytyčení, všechno nejde vytyčit, o tom se taky budeme bavit v rámci těch jednání, ale opravdu dostat to tam, dát tam tu informaci o tom, že tam jste a že vás ten stavební úřad má oslovovat. Ta povinnost tam vkládat nové sítě, samozřejmě to je jasný, ale i ty stávající. Přesně to je ten důvod, proč se tady ten celý projekt dělá, pořídit stávající data. Jinak v tom stavebním zákoně je to, jo, tam je taky odkaz na to v paragrafu, myslím, 64, je tam nějaká povinnost vkládat data DTM, pak z nich čerpat. Tak. Lukáš Vodehnal se ještě hlásil. Já jenom jsem tomu chtěl doplnit, děkuji za to, co tady teďka padlo, hlavně to, co říkal Dušan Stránský, tak podtrhuji a podepisuji. Ano, je tady ta zákonná povinnost. Vy jako obce máte zákonnou povinnost vlastně mít ta data pořízená a mít je i naimportovaná v technické mapě a starat se o ně, aktualizovat je. Nicméně není tam žádná definovaná sankce. Stát v tuhletu chvíli vlastně tlačí na to, aby se v celé společnosti vlastně ty data pořídili, to znamená tlačí na ten soukromý sektor, ten se k tomu staví podle mě jako velmi, velmi dobře, že ty data se tam plní a ty data se pořizují. Všichni ty velcí hráči, já teda nemám úplný jako statistiky, jak jsme na tom s těma malýma, ale ČUZK má opravdu jako tisíce a tisíce těch poskytovatelů a vlastníků různých typů infrastruktur v rámci celé České republiky a má vlastně v tuto chvíli obrovský registr, který budovali opravdu roky. Ale proč o tom mluvím? Já o tom mluvím z toho důvodu, že je tady, jako ta sankce teďka tuto chvíli tady není, ale ta sankce určitě nějakým způsobem časem přijde. A stát vlastně se teďka snaží podpořit obce, podpořit finančním způsobem to manko, které tady máme, že ta data nemáme pořízená a zejména menší obce mají problém si ta data pořídit vlastními silami, takže proto vlastně i kraj plní tu roli, kdy vlastně zprostředkováváme ten projekt. A je to vlastně vaše investice. Je dobře, že to děláte, jak tady zaznělo z toho důvodu, který zmiňoval pan Stránský. A já k tomu přidám ten důvod, že časem prostě přijdou i ty nějaký sankční mechanismy a myslím si, že to je pouze otázka času. Minimálně ta sankce, že v momentě, kdy prostě tu síť nebudete mít v digitální technické mapě a nějaký bagrista něco překopne, kvůli tomu se zastaví nějaká investiční akce, tak vlastně třeba na váš vrub potom půjdou veškeré náklady a veškeré penále spojené s tím, že vlastně neplníte a že nedodáváte, nebo respektive, že ta stavba nemůže běžet dál. Já jsem jenom chtěl navázat na tebe, ona právě ta sankce jako tam není samozřejmě finanční, ale nedá se říct, že by sankce žádná nebyla. Je tam právě takzvaně ta nepřímá sankce, že právě opravdu, když by se něco stalo, překoplo by se nějaký kabel, nebo nedej bože něco jiného v rámci stavební činnosti, tak potom to je vždycky na vrub vlastníkovi,
té sítě. To znamená, nelze se tvářit, že toho se nic nedozví. Ano. Je to tak, ale je to otázka, zase potom nejsou tady v tuto chvíli žádné právní precedenty, protože to je příliš čerstvá záležitost. Ta DTMka se spustila vlastně 1.7., takže je to ještě příliš čerstvá věc. Díky. Dušan Stránský se nám hlásí. Já jsem nechtěl úplně dovystrašit ty obce úplně. Určitě vyjádření o existenci teda podle zákona už neexistuje, ale existuje právě na základě toho zjištění přítomnosti sítí, že jsou osloveni ty jednotlivý subjekty a ty dávají vyjádření k ochraně a napojení sítě. Jo, to znamená, jestliže stavební úřad zjistí nějaký záměr v území, zjistí, že tam obec XY má nějakou síť, tak je obec vyzvána k tomu, aby sdělila tomu stavebníkovi byť podmínky jenom ochrany sítě. Jo, i když se na to nenapojuje, tak prostě vy se k tomu vyjadřujete. Tady opravdu jenom mizí ze zákonů vyjadřování k existenci, tedy je tam síť, není tam síť. Jo, to by měla opravdu nahrazovat jako DTMka, proto by tam měly být i ty stávající sítě. Byť alespoň jako u těch, který nejdou plně vytyčit, starý vodovody, kanalizace, víme to, tak alespoň v nějaké zjednodušené evidenci. Tak. Hlásí se nám pan Penias. Dobrý den, slyšíme se? Ano. Já ještě k tomu vytyčování těch sítí, jestli by mě někdo dokázal říct, co všechno jste schopni vytyčit jakoby za vodovod. Protože my jsme jedna z těch menších obcí a nemáme úplně jako ponětí, kde vlastně všude ten vodovod je. A z hlediska tohohle, co teďka tady proběhlo, tak úplně mě zajímalo tak jako trochu, co dokážete vytyčit, jestli plastovou trubku, železnou trubku, že my tam asi tak nějak trochu nevíme, kde máme vodiče a takovéhle věci, takže mě zajímalo na to. Asi zase poprosím Dušana. No, u těch vodovodů je to velmi, mohl bych se bavit o invazivních metodách a neinvazivních. Neinvazivní je prostě, ale to je u těch nových většinou samozřejmě vodící dráty, ke kterým se dá připojit a pak to vytyčuji, ale když to řeknu, veřejné osvětlení, elektriku, jo, ale tam musí být vodící drát, ale to víme, že se to u těch starých sítí nikdy nedávalo, nedokážu si představit, že tam něco jako bylo. A pak samozřejmě už to jsou, takže pak můžeme měřit jenom povrchové znaky a teď je to o tom, a jsme u toho, vy úplně přesně třeba nevíte, jak je to pospojovaný podzemí, to na tom ta historická znalost a tak dále prostě není. A pak už to jsou jenom ty invazivní, kde jsou to nějaký rázy do vodovodní sítě, ale to jsme u toho a to tady asi nikdo z nás nechce prostě vypínat obci vodu, nevím jak dlouho, jo, to fakt nikdo z nás určitě nechce, takže tam jsou trochu to má limity tohle určitě. Nebudeme si nic nalhávat. Ale třeba kanalizace tam funguje tak, že otevíráte šachty, díváte se směry, kam vlastně teče, takže tam toto se dá jako vlézt do kanalizace a podívat se. Jo, to mě je jako jasný, ale my třeba v obci kanalizaci nemáme, máme jenom vodovod. A tady to je právě docela dost jakoby chaotický. My od toho máme nějaký výkresy, ale samozřejmě to je, máme tady správce člověka, který to nám to dělá a zhruba ví, kde co je, ale říkám, jako jo, to není tak, že bychom věděli o všem a o všech přípojkách, o všem, jako máme povrchový znaky, že jo, hydranty a takovéhle věci, nějaký šoupata, že jo, a tohle, ale jako je to takový trošku divoký, no tak jsem zvědav, s čím přijdete, asi jak se domluvíme, až tady u nás budete. Ty výkresy nám pomůžou, ty výkresy, které máte, tak jsou důležitý, když se zaměří povrchový znaky, tak se potom z těch výkresů dá dost potom jako vyznat. Jo, jako výkresy my tady máme, myslím si, že starostka jí něco poslala, jo, takže určitě nějaká spolupráce tam bude, ale pak až tady budete, tak určitě k tomu přizveme i toho člověka, pana Kudu, který tady nám to dělá a všechno to nějak bude muset dohledat, no, jenom to bude takový trošku divočejší. Tak Lukáš Odehnal.
Já jsem o tom mluvil na tom slajdu vlastně posledním té krajské prezentace, že tam bude ta nutná součinnost, vy to tady teďka zmiňujete. Za další, ano, u těch vodovodů je to vlastně o tom, že od nějakého roku se většinou ty trubky dávaly i s tím drátem a jde do toho pustit nějakým způsobem prout a dá se to potom nějakým způsobem vypískat. Nicméně pokud to tam není tak, jak tady zaznělo, tak pak nezbývá, než vzít tu starou dokumentaci a konfrontovat to s povrchovými znaky, zaměřit povrchové znaky a zázraky prostě nikdo neumí. Jo. To bychom opravdu potom museli samozřejmě to rozkopat a na to my jsme, řekněme, úplně do těch extrémů jsme nekoncipovali ten krajský projekt. Takže tohleto potom může být nějaký další krok, který vás někam dostane, někam vás posune a v těch lokalitách, místech, kde je to prostě problematické, tak je to potom na zvážení, jestli to chcete zpřesnit nebo ne. Každopádně princip je celého toho projektu takový, že pokud se dostaneme do takhle problémových, řekněme, lokalit a nezdokumentovaných částí sítě, tak obecně vždycky platí, že prostě nějaká informace je lepší než žádná informace. To znamená, aby do té DTMky šla nějaká informace o předpokládaném průběhu té sítě, například v 9. třídě, to znamená, řekneme tam, nebo kvalitě, řekneme tam prostě, že to je 9 a že prostě nevíme přesný průběh, nemáme dostatečnou dokumentaci a podobně, ale je to furt lepší, že víme, že tam ten vodovod je, než ho nemít té retence vůbec, protože pak samozřejmě se nad tím můžou dělat nějaké další analýzy a ta síť tam bude chybět. Děkuji. Tak asi to. Dušan Stránský se ještě asi doplním, ještě bych to udělal obecně. Jo. Nechci teďka řešit konkrétně jednu tady obec, ale některé obce z vás mají třeba provozování u některých vaků a my budeme spolupracovat i s těmi vaky, když jsou třeba ty sítě ve vašem vlastnictví, ale provozují to jeden, druhý konkrétní vak, tak z našich zkušeností víme, že ty vaky dost často mívají u sebe dokumentace geodetický, o kterých vy vlastně ani nevíte. Jo, takže budeme spolupracovat i s těmi vaky a budeme případně od nich stahovat data, takže budeme fakt pracovat individuálně na každý obci podle situace. Super, děkuju. Já tady ještě dotaz pana Nováka. Ještě bych doplnil dotaz na vytyčení vodovodu, jak to bude s vytyčením veřejného osvětlení, jak to zmapovat, když tomu nic nemáme, pouze orientační čáru v mapě, na kterou se nedá spolehnout. Jistě jsou sloupy, osoba zajišťující vytyčení bude od pořizovatele dat nebo bude považováno za zajištění od obce. Tak, my jsme vlastně o tom bavili, takže zaměříte sloupy, to jsou ty povrchové znaky, pak je zákres v mapě, takže podle něho se to nachystá, ale potom u veřejného osvětlení podle mě lze vypískat ten průběh. Tam se pustí elektřina a lze vypískat ten průběh mezi těma sloupama. Já to jenom potvrdím, je to přesně tak, veřejné osvětlení. Dalo by se říct, je to nejjednodušší, co se dá vytyčit, to znamená na základě elektrického proudu, který v tom je, a orientační průběh aspoň bude navigovat, kterým směrem mířit, ale to je to nejjednodušší, bych řekl skoro, co lze udělat. Tak, ještě nějaké dotazy? Čas se nám naplnil, ale klidně se ptejte. Takže nevidím žádnou ručičku. Děkuji. Jo, tak my taky děkujeme. Takže já bych vám asi chtěl poděkovat za to dnešní setkání. Chtěl bych vás poprosit, abyste těm našim obchodníkům vyšli vstříc, nebáli se té schůzky, oni vás tím provedou, budou nachystaní, ale ty informace od vás potřebujeme dostat na papír, potřebujeme potom podepsat ten protokol a potřebujeme to v co nejkratším čase, jak my, tak Pardubický kraj. Takže vás ještě jednou poprosím o součinnost, aby to mohlo proběhnout, řekněme, co nejelegantněji, a my vám se pokusíme vyhovět s časem schůzky a tak dále, ale bude to tady takový jako nálet na ty obce.
Takže ještě jednou děkuji za pozornost a přeju krásný večer. Taky díky, hezký den, nashledanou. Taky děkujeme, nashledanou. Děkujeme, nashledanou. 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 Díky, naschle. Díky, naschle, hezký den. Děkuji, nashledanou.